Dobrý den, zdravím čtenáře a diváky portálu Svět Androida. Pojďme se podívat na nástupce krále Samsung Galaxy S3. Jsme v interiéru a můžeme se krátce seznámit s technickými parametry tohoto telefonu. Telefon se pyšní displejem s technologií Super AMOLED. Je to kapacitní technologie a velikost displeje je 4,8 palců. Co se týče výkonu, tak ho pohání 1,4 GHz procesor od Samsungu s názvem Exynos a je to čtyřjádrový procesor. To jsou v podstatě základní údaje. Co by vás určitě ještě mohlo zajímat, tak krom procesoru je tam gigahercová RAM paměť, která slouží pro chod celého telefonu, a tento konkrétní model je osazený 16 GB interní paměti pro aplikace, hudbu a další možnosti ukládání. Krom toho je telefon vybaven i SD kartou, ale to si ukážeme až za chvíli. Vidíme, že na přední straně máme několik senzorů, máme tady i přední kamerku, je zde vidět i reproduktor, dole se nám sem tam rožnou kapacitní tlačítka zpět a menu, a jinak je tady hardwareové tlačítko pro návrat do menu. Když ho chvíli podržíme, zobrazí se nám poslední spuštěné aplikace. Na levé straně vidíme kolebku hlasitosti, ze spoda máme micro USB konektor, z pravé strany je tady tlačítko na zapnutí, vzadu vidíme 8-megapixelový fotoaparát, hlasitý reproduktor a diodové podsvícení. Nahoře máme zdířku pro sluchátka neboli jack. Co vás ještě bude zajímat, telefon je vybavený krom tím, co jsme si všechno už řekli, samozřejmě Wi-Fi, GPS a tak dále, nic z toho nechybí, tak je tam i NFC, co se vás určitě potěší, začíná to být docela trendy, můžete s tím platit v některých vybraných obchodech a můžete taky přenášet data pomocí jisté technologie Beam. Tak, pojďme se podívat na telefon jako takový, spousta z vás se jistě ptala, jestli telefon má baterii, ano, samozřejmě, a odjímatelnou baterii. Zde je dokonce vidět i slot na kartu, bohužel musíte dát microSD kartu, takže pokud ji nemáte, zaříte si nebo si skočte za výrobcem, ten vám ji vykrojí, nebo pardon, za operátorem, ten vám ji vykrojí, a tady máte microSD kartu pro rozšíření interního uložiště. My si telefon zavřeme, co si ještě ukážeme, tady velká pružnost toho krytu, což je samozřejmě pozitivní. Malinko negativum je, že je úplně hladký, což na jednu stranu evokuje oblázek, kámen, ale sem tam může klouzat z ruky. Takže pojďme se podívat na samotný systém. Je vidět, že Samsung se tady snaží držet toho, aby byl co nejvíce telefon přiblížený přírodě, a to jak vzhledem, vypadá jak oblázek, tak i různými zvuky, efekty a tak dále. Tak, my si telefon takto speciálně odemkneme, můžeme si jednoduše prolistovat rychlost tohoto telefonu, ta je naprosto perfektní, protože čtyřjádrový procesor poskytuje dostatečný výkon, nikde žádný zádrhel, máme tady nějaké přednainstalované aplikace. A krom těch aplikací, které normálně už znáte, máme tady třeba S-Voice, což slouží na ovládání telefonu. Bohužel zatím není v češtině, my si ho krátce můžeme ukázat, ale později se mu budeme věnovat víc, protože ty aplikace jsou opravdu zajímavé a stojí za samostatné video. Pojďme se podívat na benchmarky, což vás bude určitě hodně zajímat. My jsme si udělali už dopředu dva a můžeme se podívat na výkon. Je vidět, že v AnTuTu benchmarku je tohle zařízení výkonné na 11 884 bodů, což podle těchto grafů předčí i Asus Transformer Prime, který má Tegra 3. A můžeme se podívat ještě do dalšího benchmarku, aby to bylo malinko objektivnější. Quadrant, ten je takový běžně používaný, a tady vidíte, že tohle zařízení dosáhlo bodu 5701. Což opravdu není málo a zařízení poskytuje dostatečný výkon. Tohle je telefon Samsung Galaxy S3 a my se v některém z dalších videopohledu podíváme na jeho softwarovou výbavu a třeba i periferie.
Thank you.